Nebojte se zbořit ploty. Zlínské jaro. Festival demokracie a občanské společnosti. Vítám vás na Festivalu demokracie a občanské společnosti Zlínské jaro, na jeho 10. ročníku. My se věnujeme třem tématům, nebo důvod, proč jsme založili Zlínské jaro. Důvody máme tři. První důvod je ten, že jsme chtěli více reflektovat období totality, tak aby vy jste se seznamovali s obdobím totality, aby probíhala veřejná diskuze tady ve Zlíně. A proto v uplynulých 10 letech jsme měli témata jako Jan Palach, srpen 68, listopad 89, normalizace a tak dále a tak dále. Druhé téma jsou média, to je téma dnešního dopoledne a včerejšího večera. A třetí téma, kterému se věnujeme, je občanská společnost, podpora jejího rozvoje. Můžete třeba ve vestibulu, kdybyste se octli v divadle horním ve foaje, vidět výstavu neziskovek a seznámit se s jejich činností, případně se do činnosti některé z neziskovek zapojit, protože jich je tu poměrně dost ve Zlíně. No ale dnes tedy to téma média. Ještě ale řeknu, že letošní ročník je specifický tím, že jsme jako hledali to téma z období totality, co bychom rádi letos v rámci toho 10. ročníku představili, a bylo by toto hlavní téma, ale to dění na Ukrajině nás přesvědčilo o tom, že že není důvod se nyní věnovat té minulosti naší v období totality, že ta totalita se tak přiblížila reálně v současnosti, že celý ten ročník věnujeme Ukrajině a také tu dnešní debatu, kde se budeme hodně jistě té Ukrajině dotýkat. Rád bych uvedl dnešní hosty. Prvním hostem je Ivana Svobodová, která je redaktorkou Respektu. Druhý host se nemůže účastnit osobně, ale máme ho online, pravděpodobně z Prahy, Bohumil Kartous, který je mimo jiné mluvčím českých elfů. Dobré ráno. Já bych požádal o představení naše hosty. Tedy první otázka na paní Svobodovou, jestli můžete se představit, čemu se věnujete. Tak dobrý den, já jsem Ivana Svobodová a pracuji jako reportérka týdeníku Respekt. Už jsem tam hodně let a prošla jsem takovým obloukem, začínala jsem jako čistě politická reportérka, psala jsem hodně o politice, to mi zůstalo, ale přibrala jsem k tomu a něco, co je opravdu, myslím, hodně důležité v novinařině, a to je ježdění za lidmi neboli reportáže. Takže hodně cestuji, dělám české reportáže a teď v poslední době jezdím byla jsem dvakrát na Ukrajině a znovu se tam chystám přibližovat českým čtenářům to, co, nebo české společnosti, co to, jak vypadá válka a o co v ní jde. Můžete ještě drobně přiblížit Respekt jako takový? Tak Respekt je časopis, který vznikl už, já nevím, kolik máme výročí, prostě hned po revoluci, nebo respektive i krátce před rokem 89 vycházel jako Sport, nebo tak maskovaně různě. A od té doby je to prostě, řekněme, liberální médium, které se snaží prostě koukat na věci nejednoduchým způsobem, to znamená koukat na něco nejvíc, jako nejhlouběji, jak se dá, a přinášet ten obraz toho světa. Zabývá se společensko-politický týdeník zkrátka. A je dobrý, no. Děkuji. Bohumil Kartous, stejná otázka, zda byste mohl představit sebe a svou činnost. Dobrý den, tak ještě jednou děkuji za pozvání. Omlouvám se, že nejsem přítomen osobně. Z pracovních důvodů jsem nemohl přijet. Já jsem, jak bylo řečeno, mluvčí skupiny českých elfů. Je vlastně občanská iniciativa, která byla založena v roce 2018 a jejímž cílem je snažit se upozorňovat na problém dezinformací tím způsobem, že informace sbíráme, analyzujeme a na pravidelné bázi vydáváme reporty o tom, co se na dezinformační scéně v České republice děje. Tož souvisí jak
tématem války na Ukrajině, k němuž se má ta dnešní diskuse vázat. A souvisí to i se všemi dalšími tématy, o kterých na začátku mluvil Tomáš Pastorný, a která vedla k založení vlastně téhle iniciativy Zlínského jara. A jak se s novými dějinami, občanskou společností a pochopitelně i s informacemi a tím informací, produkt a distribucí informací. Protože už jste v digitálním věku nebavíme jenom o médiích, ale bavíme se o tom informačním prostředí, do kterého vstupujeme my všichni, a my všichni jsme v digitálním prostředí a médií svého druhu. A jenom abych doplnil ke svému představení, a občanská iniciativa Českých elfů vlastně funguje celou dobu bez jakéhokoliv financování, který chceme. A odmítáme finanční podporu, a tím pádem stává otázka, čím se živím, tak věřte, že se živím jako ředitel Pražského inovačního institutu a jsem vlastně i publicistou, který se už asi 20 let veřejné diskuse v České republice. Mm-hmm. Trošku nám dělá problém zvuk, jsem tam. Pokud by to pokračovalo, můžu zkusit ještě jiné připojení, ale rozumíte zatím dobře? Já tady vzadu mám trošku jiný zvuk než vy. Rozuměli jste všemu, nebo je nějaký problém? Dobré. Dnešní debata se jmenuje Fakta a propaganda, což je vlastně téma možná dneška, i co se týče té války na Ukrajině. Jak se orientovat v té spoustě informací, co je vlastně co? Jak to, teďka teda budeme pokračovat s panem Kartou Zemi, jak to vlastně děláte a jak si řeknete, že tohle už je teda ten fakt a ta pravda, a tam to je propaganda, možná i jako návod tady pro diváky v sále. No, to jako je otázka vlastně hodnocení. My neděláme takzvaný fact-checking nebo debunking, což je vlastně činnost, která se zabývá, řekněme, uvádění dezinformací nebo nějakých jiných manipulací na pravou míru. Se snažíme vlastně sbírat dezinformační obsahy a analyzovat je a ukázat je, co vlastně za jejich pozadí, proč. A třeba některé dezinformační obsahy neustále dokola vlastně si berou jako téma třeba soudobou historii a snaží se poukazovat, když to vztáhnu na konflikt v Ukrajině, na roli Sovětského svazu v druhé světové válce a na naši povinnost vlastně se nějakým způsobem neustále vlastně děkovat současnému Rusku za to, že Sovětský svaz vedl válku s nacistickým Německem. To jsou všechno nějaké narrativy, nějaké teze, které jsou historické, jsou soudobé, mají politický, ekonomický, kulturní charakter, které vytváří nějakou vlastně předtím legitimizaci nebo nějakou, mohli bychom říct, ideologii. A ne vždycky a ne ve všem je nutné vlastně hledat zatím nepravdu nebo lež. Často jde o vlastně přerámování toho kontextu, se kterým dezinformační nebo propagandistické obsahy pracují. A není nějaká jednoznačná konkrétní hranice, kdy se ukázalo, tohle je pravda a tohle už pravda není. Je možné samozřejmě se bavit o tom, že řada dezinformací může mít nějakou podobu, řekněme, řada dezinformací může ekvivalentně vlastně být doprovázena nějakou diskusí, která s tím způsobem vlastně obhajuje pozice, ke kterým směřují dezinformace, současné pozice Ruska, a nutně bychom nemuseli říct, že to je dezinformace. A v určitém okamžiku to může být nějaký legitimní názor, který je součástí pluralitní diskuse v demokracii. Takže tady není nějaký nástroj, který bychom mohli použít úplně jednoduše k tomu, abychom odlišili dezinformaci od seriózní informace. Tady se ocitáme v nějakém informačním chaosu a proto, abychom se my jako lidé dokázali v tom informačním chaosu zorientovat, tak k tomu musíme mít určitou míru gramotnosti, určitou míru vzdělání, určitou míru přehledu, určitou míru vlastně zdůvodnění vlastní kulturní identity. Což vytváří jakýsi předpoklad, nějakou premisu k tomu, abychom se v tom informačním chaosu dokázali zorientovat. Jinými slovy, když to řeknu hodně jednoduše, nejlepším
způsobem, jak být imunní vůči vlivu dezinformací, anebo vlastně té, řekněme, informační nejasnosti, nesrozumitelnosti, tak je relativně vysoká míra gramotnosti, relativně vysoká míra vzdělání v oblasti, řekněme, společenských věd, soudobé historie, geopolitických záležitostí, což je vlastně to, co utváří ten náš časný svět. To vytváří vlastně velkou rezistence proti dezinformacím a pochopitelně existují ještě další faktory, které to významně ovlivňují uvnitř jednotlivé společnosti, ale o tom se určitě budeme bavit ještě později. Já jsem někdy před 5 lety si na to vymyslel takovou říkanku kilo pravdy, špetka lží, co vám pravdu pěkně osladí. Jo? Takže jestli k tomu směřujete, že vlastně v těch dezinformacích se často objevují spoustu, jako základ je pravdivý, ale směřuje tím závěrem někam úplně jinam, že jako svede tou poslední křižovatku úplně na opačnou stranu. Může to tak být, ano. Když bych to vztáhl ke konkrétnímu tématu, jo, a vlastně v těch propagandistických nebo dezinformačních obsazích se často dočtete o interpretaci soudobé historie, o tom, jak Sovětský svaz zachránil Československo, o tom, jak Sovětský svaz vytlačil nacismus ze střední a východní Evropy, o tom, jak bychom měli být vděční za to, že se to stalo. No, skutečnost je ale širší. Ona vlastně, ta interpretace se omezuje, že jo, prostě na nějaký výsek historie. A ona pomíjí fakt, že existoval pakt Molotov-Ribbentrop, kde se předpokládalo, že Sovětský svaz s nacistickým Německem nebudou válčit, ale naopak se vlastně podělí o Polsko a nějaká území, že jo, prostě které se obě ty tehdejší mocnosti nárokovaly. Pomíjí fakt, že tady byly z západu přicházela vlastně válečná koalice Spojených států a západ evropských zemí, které vytlačilo Německo nebo zatlačilo ho zpátky, že jo, prostě na jeho území. Jo. To je interpretace, která vlastně bychom nemuseli říct, že vysloveně lživá, ale vlastně pomíjí nějaké další fakty, ale tím, že pomíjí záměrně, tak se z toho stává manipulace. Mohli bychom říct, že to je lež svého druhu, to, že záměrně neříká, jaká skutečnost byla. Tímhle způsobem může pracovat řada dalších dezinformací. Když se podíváme třeba na současný stav a podíváme se na to, jakým způsobem vlastně jsou dezinformačně pojímány, je dezinformačně pojímána ekonomická krize současná, tak ano, nepochybně, rostou ceny. To je fakt. No, inflace, která je nejvyšší v Evropě, v České republice, tak způsobila, že vzrostly ceny velmi významně. Dochází skutečně k tomu, že máme nebo jsme v nějaké, řekněme, stavu hledání energetické jistoty, energetického zabezpečení. Ano, to je pravda, ale ta interpretace o tom, že vlastně děláme chybu v okamžiku, kdy se stavíme na stranu Ukrajiny, protože bychom přece měli, naším primárním zájmem by mělo být spolupracovat s Ruskem, no tak to už je manipulace, protože to tak není. Že tohle není ten cílový stav, ke kterému bychom chtěli být a který by byl v našem zájmu. To už je nám jenom pouze podsoubáno. To jsou nějaké dva příklady, na kterých se dá ukázat, že dezinformace nemusí být nutně postavená na lži. Byť některé z nich jsou vysloveně vylhané od samého počátku, třeba některé obsahy týkající se regulací ze strany Evropské unie. Nejzábavnější dezinformací, se kterou jsem se setkal v životě, tak byl souhrn toho, co chce všechno Evropská unie dobrým Čechům zakázat, jako třeba křesťanské slavení Vánoc, českou zabíječku, moravskou zabíječku a líbání 1. máje pod rozkvetlou třešní, protože to odporuje genderové rovnosti. Tak samozřejmě jsou dezinformace, které jsou bludy od samého počátku a jsou spíš jako úsměvné, ale v tom celkovém informačním chaosu je možné, že pak lidé, kteří už se do toho dezinformačního toku pohoří a už s ním plynou, tak s ním mají malou šanci potom vystoupit a jsou ochotní skonzumovat i takovou blbost. Děkuju, ty další vstupy už budou trošku kratší, protože co jsem neřekl na začátku je také to, že to má být také diskuze s vámi, můžete pokládat samozřejmě dotazy. Pokud byste měli chuť nějaký dotaz položit, tak se přihlašte a doputuje k vám mikrofon s tím, že to můžete i v průběhu té diskuze. Jsme tady kvůli vám, ne kvůli sobě, takže se nerozpakujte.
A stejnou otázku bych položil paní Svobodové. Co děláte ve své novinářské praxi pro to, abyste měla jistotu, že co píšete je pravda? Tak jedu se tam... Jenom mikrofon, prosím. No, jedu se tam podívat, což zní tak jako jednoduše a samozřejmě to vždycky nejde, že jo? Protože novináři často pracují i jaksi z dálky. Ale jako my samozřejmě se umíme opírat o kvalitní zdroje, o zdroje jako důvěryhodné, protože to poznáme. Já bych tady možná jenom zmínila, když to je možná krátký odbočení, ale na tu předešlou otázku, jak se to pozná, jo? Jak se pozná, že si čtu pravdu nebo si čtu lež. Na to existuje taková úplně jako jednoduchá věc. To teď mluvím k vám, já nevím, jestli vás to třeba může zajímat nebo ne, ale já to zkusím. Vždycky se podívat, co je to za médium a jestli má takzvanou tiráž. Jestli vám to médium o sobě něco říká, jestli vám říká, kdo je, kdo v něm pracuje, jestli si můžete jména těch redaktorů rozkliknout, jestli uvidíte jejich tváře, prostě jestli tam vidíte živé lidi, kteří se vám dívají do očí, pracují pro vás a chtějí vám přinášet informace. To platí o tom, když čtete nějaký článek. Jo? Když vidíte, že to nemá autora, ve většině případů je to zvláštní. Nebo když čtete článek, že se někde něco stalo, většinou je to hodně daleko, kam nevidíme, to je jedno, že v Irsku někdo napadl někoho. Podívejte se, jestli je tam proklik, jestli to vede k tomu původnímu zdroji, protože ta otázka, jak vy víte, že se to tam stalo, je strašně důležitá pokládat ji takhle virtuálně tomu někomu, kdo psal ten článek. Buď tam ten proklik je a vede vás to dál třeba až k záznamu, nebo taky nevede, že jo. Takže vždycky zjišťovat, kdo to psal a jak oni označují zdroje a jestli pomocí těch zdrojů vy můžete dojít skutečně až k tomu, já nevím, jestli tohle vlastně se učí na středních školách, jestli máte takovou mediální výchovu, možná tady opakuju něco úplně, co si říkáte třikrát týdně, já jako nevím, tak když tak se omlouvám, to jsem k tomu chtěla dodat takovou jednoduchou pomůcku. Jo, tak já jenom dodávám jako bývalý učitel informatiky, neklikejte na každý odkaz, abyste si nestáhli nějaký vir. A co se týče toho zdrojování, tak tou snahou naší bylo sem právě přivést a pozvat hosty konkrétní novináře, na které si můžete podívat, které si můžete vyslechnout a zjistíte, jestli jsou důvěryhodní jako osobnosti. Ve chvíli, kdy jste skutečně v nějakém médiu, kde jako fyzicky tam žádný člověk neexistuje, a nedoklikáte se ani kdo to třeba financuje, jaká je redakce, tak tam je prostě problém. Dotaz na pana Kartouze, jestli není nějaký v publiku teda, zatím nevidím, že by se zvedala nějaká ruka. Migrační krize, covid nebo nyní válka na Ukrajině ukázali, jak zásadní roli hraje boj s dezinformacemi. Ono vlastně ta dezinformační válka nebo ta hybridní válka už tu je možná celou dekádu a déle. Jakoby teď se vysvětluje ta válka na Ukrajině tím, co tomu předcházelo, že to všechno byla příprava na válku. Vypadá to tak. A jak je možné, teda takhle, dotaz je tak, jestli my jsme se na ní taky připravovali, jestli můžete zhodnotit ten vývoj posledních let, jestli v tom obstojíme, nebo jak si stojíme, tak? Já se pokusím být teda co nejstručnější, ale ty dotazy, které jsou kladeny, tak samozřejmě by potřebovali objasnit v nějakých širších souvislostech. Už jenom pojem hybridní válka nebo hybridní konflikt, to stejně jako dezinformace není nic nového. O vlastně prvcích toho, čemu říkáme hybridní konflikt, víme z dob čínské dynastie Sun, což je několik tisíc let. Jo? Prostě snaha ovládnout vědomí psychologickými informačními operacemi, tady byla odjakživa a vždycky provázela válečné konflikty. To znamená, v podstatě o každé válce, i před digitální dobou, bychom mohli mluvit jako o vždycky částečně válce hybridní, jo? O válkách 20. století a jejich vlastně vrstvě té propagandistické, informační, psychologické, tak o tom jsou poměrně dobré záznamy o tom, jak se vlastně jedna strana snažila tu druhou vlastně nějakým způsobem znejistit, vytvořit obavy a snížit motivaci k obraně nebo naopak odradit od útoku. To všechno můžeme sledovat i v historii. Co se změnilo, je digitální produkt a distribuce informací, která vlastně tohle umožňuje dělat na úplně jiné úrovni. A přesně jak jste říkal, ta, řekněme, historie digitálně vedených
hybridních konfliktů nebo hybridních útoků, tak ta je vlastně, řekněme, tu dekádu stará a souvisí s tím, jak moc se internet stal používaným v široké populaci. V okamžiku, kdy se internet stal tím hlavním zdrojem informací, tak tomu okamžiku už vlastně tohle byla vytvořena půda. Takovou první zaznamenanou velkou informační operací, dezinformační operací, byla snaha Ruské federace legitimizovat prostřednictvím sociálních sítí, prostřednictvím propagandistických informačních zdrojů anexi Krymu v roce 2014. To byl vlastně tam jakýsi nárůst koordinované, nebo byla zjevná koordinovaná informační operace, která byla vedena prostřednictvím digitálních nástrojů. Těch dalších 8 let nesly vlastně v podobném duchu a co se střídalo, když se střídala témata, ta ústřední témata dezinformací se odráží od toho, co je ústředním tématem nějaké společenské diskuse, jak se byla to inspirace v letech 2015-2020. Následně COVID, následně válka. A nejde o to, jak moc je to téma blízké, řekněme, vztahům mezi jednou stranou, mezi Ruskou federací a řekněme střední Evropou, tím nárazníkovým pásmem bývalého Sovětského svazu. Jde spíše o to, jak moc ta témata dokážou v té společnosti vytvořit vnitřní konflikt, nějaký nesoulad, hádku, nějakou disrupci, což všechna ta témata vlastně splňují. Takže ta témata jsou zneužívána k tomu, aby v těch společnostech, jako je třeba česká, byl vytvářen vnitřní konflikt, protože pak vzniká na základě toho konfliktu na určité straně společnosti nedůvěra v oficiální vedení, a nejenom vedení jako politické, ale v samotnou podstatu toho státu, to znamená v liberálně demokratickou podstatu naší ústavy. A zároveň s touto nedůvěrou vzniká nějaká poptávka po politickém zastoupení, které si pak tohle vezme jako svoji vlastní zakázku, začne se tím zabývat, začne předstírat, že vlastně obhajuje tuhle část společnosti. Takže proto, aby si to bylo dobře pochopeno, proto existuje velmi úzká symbioza, velmi úzký vztah mezi dezinformacemi a mezi určitou částí politického spektra, které říkáme populismus. No, když se podíváte na to, jak některé politické strany v České republice vysloveně zneužívají podobných témat, ať už to byla imigrace, ať už to byl COVID, anebo je to v současnosti válka na Ukrajině, tak zjistíte, které z nich jsou vysoce spjaty tady s tímhle pokusem vytvořit vnitřní konflikt a které vlastně zneužívají dezinformací v rámci svého politického marketingu. A jestli se ptáte na to, jak jsme na tom připraveni, nedokážu to v současnosti zhodnotit. Myslím, že Česká republika má velkou výhodu v tom, že má poměrně silnou občanskou společnost na rozdíl od některých středovýchod evropských zemí. A to je její velká deviza, protože v jiných zemích je ta reakce státu vlastně jako velmi mnohem důraznější. Což o České republice zatím říct nemůžeme, ale je pravda, že třeba současná vláda se i v oblasti dezinformací snaží dělat něco více, ale uvidíme, jaké budou ty skutečné výsledky. Mm-hmm. Na paní Svobodovou podobná otázka, ale jednodušší vlastně v tom, proč si vybírají lidi lži jako zdroj. Jestli na to máte nějaké vysvětlení? No, nemám. Já to nevím a prošla jsem taky takovým obloukem a teď se nejedná o Ukrajinu, ale jedná se o to, když jezdím po té české zemi. Protože já jsem se poprvé s dezinformacemi to s tím, co říká Bob Kartous, jako to teda potvrzuju, což on sice nepotřebuje, ale já jsem to zažívala na té ulici, kdy se začaly ty dezinformace vážně šíleně vzpínat. Jo? Já jezdím po těch reportážích. Tak jsem to zaznamenala zhruba v tom roce 2014, začalo to kolem teda Majdanu a najednou, což byla taková demokratická, já nevím jestli, demokratická revoluce prostě na Ukrajině, potom přišla uprchlická vlna a já jsem přesně věděla, jako do čeho jedu. Mně už potom stačilo kliknout na ty informační weby nebo do těch skupin a věděla jsem, co vlastně, s čím se potkám v těch, řekněme, odlehlejších koutech země nebo tam, kde já jedu mezi buď příznivce, třeba SPD nebo... Dobrý, jo. Jako třeba jako do čeho mi budou zrovna nadávat, co je zrovna v nemilosti tady v téhle scéně, jo. Jestli budu jako ta, já nevím... jestli budu Sorošová
No to je jedno. Vlastně já budu mluvit dál, jako kdyby nic. Ano. Jo. Dobře. Jestli budu ta od Soroše, nebo budu ta z České televize. Česká televize byla pod krutým tlakem dezinformací. Opravdu velmi cíleným. Kolem Ukrajiny, kolem uprchlické vlny. Nebo budu ta z Člověka v tísni, jo, což je taky jako se tady opravdu velmi silný proud snažit s naší největší a nejsilnější neziskovky letité udělat někoho, kdo v podstatě si jenom mastí kapsy. Prostě proč tomu ty lidi věří, já to nevím, jo, protože já jsem si dřív myslela, že kdybychom zvedli, protože většinou jsou to lidé, kteří jsou úplně jako fanoušky toho, řekněme, Okamury nebo předtím i jako neonacistů, já nevím, toho Vandase a tady těch figur, jestli si to vybavujete. Já jsem se domnívala, že ti lidé prostě nějak trpí ve svém vlastním životě, že třeba nemají dost dobrou práci, nebo nemají peníze, nebo prostě jsou v odlehlejších, chudších částech, třeba hodně se to promítá v těch takzvaných jako Sudetech, jo. Kde vážně je to trošku zanedbaný a ten stát na to jako roky kašlal, aby tam trošku zvedal tu úroveň. Jo? Jenomže pak jsem si všimla, že stejným věcem podléhají a stejně nenávistně o lidech, kteří jsou jiní. Ano, pod vlivem dezinformací, to je očividný. Mluví i lidé, kteří jsou z nějaké prostě poklidné Vysočiny, mají nahozený barák, 3 krávy, byli 2x na dovolené, není jim zle. Jo? Čili já prostě od té doby já neumím odpovědět na tu otázku. A já ji pořád hledám a asi nepřestanu. Podle mě už budu na márách a pořád nebudu vědět, jak to je. Ale nepřestanu se tím zabývat, je to zajímavý. Z nějakého důvodu, a konec konců je to i vliv těch dezinformací, se těm se jako, prostě jak říká Bob Kartous, tady nejde o to, kdo je hodný a kdo je zlej, když to samozřejmě je pod tím, ale znejistit ty lidi, říkat jim, ono je všechno nějak jinak, Bůh ví, jak to je, Bůh ví, kdo to řídí, jo, čili potom dochází k takovým, ten svět, dochází k zvláštním situacím, kdy já se bavím s lidmi a říkám, prosím vás, jak by mohlo 6 židovských rodin s Amerikou zařídit, že k nám jdou ti uprchlíci, to bylo v době uprchlické krize. No to my nevíme, ale nějak to dělají. To bylo skutečně taková, tady běžela taková dezinformace, že se spiklo několik mocných lidí a zařizují přesun prostě lidí po země kouli, jo. A jak by to udělali? No to nevíme. Asi tam mění počasí, aby jim bylo horko a šli sem. Nebo prostě člověk už naráží na takový... A pak dojdete na tu mez a řeknete, ale jak to dělají? Nebo kdo je ten, kdo to říká? To my nevíme, ale určitě někdo ano. Čili oni sami, ti lidé, potom nějak je uspokojí. Uspokojí je to, že oni jako nevědí, kdo je ten zlej člověk, co řídí svět nebo ta skupina, ale jsou si absolutně jistý, že všechno je jinak. A tohle se tady té dezinformačnímu tlaku prostě, který tady na nás byl, je a ještě bude povedlo, říct těm lidem, ničemu nevěř, všechno je jinak, než ti říkají. A jakmile vytvoříte tohle prostředí, tak tam se pak vejde cokoliv. Tam jakýkoliv semínko zasejete, tak vyroste na půdě, která říká, všechno je jinak, tam dobře klíčí nesmysly. Jo. Ale proč to dělají, nevím. Děkuji. Nevidím nějakou ruku zase. A tady můžu poprosit na mikrofon. No. Jenom já bych se rád zeptal, nebo si spíš jenom nechal potvrdit myšlenku. On v podstatě, pan Kartous, na to i částečně odpověděl, z jakého důvodu někdo, a taky kdo to je, tady ty znejisťující informace šíří. Jestli je to třeba nějaký okruh politiků, který si hledá své příznivce, potenciální voliče, které si třeba získá na té nedůvěře v oficiální systém nebo v současnou vládnoucí politickou garnituru, jestli si třeba takhle někdo hledá voliče. Můžu to teda ještě rozšířit? Je teda nějaká organizovaná skupina, co ty dezinformace šíří, nebo je to taky jenom, jsou to jednotlivci, kteří jsou jenom trošku pobláznění a věnují tomu svůj volný čas? Nevím, jestli pan Kartous slyšel.
Já jsem slyšel, já vás bohužel nevidím teď, takže nevím, jestli vy slyšíte mě. Slyšíme. Výborně. A já ještě odpovím na to, co říkala paní Svobodová, nebo pokusím se na to odpovědět. Já myslím, že určité vodítko k tomu, proč lidé důvěřují dezinformacím nebo často i zjevným manipulacím, zjevným bludům, o kterých jsme tady mluvili. To, co říkala paní Svobodová, to je krásný příklad vlastně snahy o jako konspirační převyprávění řádu tohoto světa, dokonce to má i své označení a New World Order, řád nového světa, tak se vlastně té konspirační teorii říká, která mluví o tom, že tady je skutečně nějaká velmi úzká světová globální elita, která nějakým nevysvětlitelným způsobem má tu moc vlastně cítit takové procesy, jako jsou migrační vlny, covid, nebo samozřejmě válka na Ukrajině, ta do toho taky velmi dobře zapadá. A určitým vysvětlením může být sklon k určitému politickému myšlení. Nesmíme si o lidech dělat zase tak velké iluze. Lidé nejsou čistě pouze racionálně určitící bytosti. Lidé jsou druh, který k vlastně vnímání světa, vnitřního osobního světa i toho vnějšího přistupujeme vysoce emocionálně. Na to máme už poměrně dobrou vědeckou evidenci, která říká, jakým způsobem vlastně hodnotíme informaci, jak k ním přistupujeme. My ty emoce, které jsou spojeny třeba právě s něčím znepokojivým a sobavou, nedokážeme vypnout, nedokážeme se nikdy podívat na věc čistě racionálně a říct si, dobře, zhodnotím důkazy, které to potvrzují nebo nepotvrzují tady tuhle informaci a tím pádem ji přijmu nebo nepřijmu. Ta obava třeba, která stojí vždycky za každou dezinformací, vyvolávání strachu je mnohem silnější, než potřeba racionálně skepticky zkoumat fakta. Druhým faktorem je to, že a v tomhle ohledu jsme každý poněkud jiní. To si myslím, jako během svého života dokážete sami zhodnotit, že zjistíte, že někteří lidé prostě tu svoji racionální složku mají vyvinutou více a někteří méně. Což je fakt, to se nedá prostě popřít. Druhým faktorem je vnitřní důvěra společnosti. Jsou společnosti, které jsou vysoce rezistentní vůči dezinformacím, protože jejich vnitřní důvěra, která je ta bazální, že jo, prostě důvěra toho druhého, nebo důvěra v instituce, je relativně vysoká. To vlastně je chrání před tím, před těmi pokusy vlastně nějakým způsobem subverzivně, to znamená podkopávat vlastně tu důvěru v to, že třeba politická reprezentace zajišťuje naše nebo obhajuje naše zájmy, skutečně pro ně pracuje. Média, etablovaná média, jsou důvěryhodnými zdroji informací. To se třeba nepodařilo ve snaze šířit prokremelské dezinformace ve Finsku, protože finská společnost je vnitřně vysoce kohezní, vysoce soudržná a tím pádem tady tohle nemůže uspět. Nikdo to nesleduje a nikdo s nimi nechce spolupracovat. Takže to pak nemá šanci je přežít. V české společnosti je to trochu jinak. My nejsme společnost, která by byla vysloveně otevřeně většinově nedůvěřivá vůči institucím, ale ta míra nedůvěry je relativně vysoká. A to samozřejmě vytváří prostor pro takové alternativy v úzovkách, jako jsou dezinformační zdroje, protože ty vlastně tu nedůvěru naplní. My jako lidé si potřebujeme vytvářet nějakou představu o okolním světě a pokud nedůvěřujeme tomu, co je oficiální, tak hledáme nějakou alternativu. A tam samozřejmě se ten prostor velmi dobře otevírá. Na tu otázku určitě existují skupiny, jednotlivci, kteří vlastně jsou na úplném počátku toho řetězu dezinformační virality. No, někdo, kdo vlastně přijde s tím narrativem, s tou tezí, která se následně šíří. Těchto lidí je relativně málo. My víme, že v České republice to budou pravděpodobně jednotky až desítky lidí, kteří jsou v tomhle ohledu aktivní, takže vlastně tohle buď to přináší zcela originálně, vymýšlejí dezinformační narrativy, dezinformační teze, anebo je přebírají hodiny. Protože když se tady bavíme o, řekněme, dezinformacích týkajících se současné války na Ukrajině, tak ta z velké části vlastně kopíruje kremelskou propagandu. Tam nemusíte vlastně vymýšlet vůbec nic, protože vám stačí z velké části jenom převzít to, co najdete v současných ruských státních médiích, která jsou ovládána, nejsou svobodná, nejsou objektivní, jsou ovládána současnou vládnoucí garniturou v Kremlu.
A pokud se ale podíváte na tu relativně širokou masu společenskou, která následně dezinformace šíří, tak to už nejsou lidé, kteří by za to byli placení, nebo kteří by byli v nějakém žoldu, nebo kteří by z toho měli nějaký prospěch. A můžeme jim říkat naivní, můžeme jim říkat naivně důvěřiví, často se používá termín užiteční idioti. Omlouvám se, nechci být vulgární, ale prostě je to nějaký terminus technicus, který označuje lidi, kteří hluboce uvěřili dezinformacím a konspiracím a následně je šíří, protože mají dojem, že tím prospívají světu okolo. Vlastně oni chtějí informovat své blízké a své přátele o tom, jak to ve skutečnosti je, protože uvěřili, že ten oficiální, ten reálný obraz světa je lživý a že vlastně dezinformace a konspirace jim nabízejí a nahlédnout pod pokličku a vlastně toho, co se ve světě žije, a co se ve světě děje. Takže je tady mnohem větší skupina lidí, kteří s důvěrou dezinformace šíří, a velmi malá skupina lidí, kteří dezinformace šíří buď to proto, že jsou napojeni na, řekněme, ten zdroj, který má tendenci, vlastně má, který benefituje z šíření dezinformací, a to může být ruský dezinformační aparát, anebo, a to je častější případ, v České republice lidé, kteří vlastně se chovají jako v uvozovkách digitální šmejdi, protože zjistili, že po dezinformacích je určitá poptávka, a tady se bavíme asi o nějakých 10 až 15% dospělé populace v České republice, což není úplně málo. A vlastně berou to jako určitý zdroj obživy. No, tak třeba ví se dobře, a to byli mimochodem kolegové paní Svobodové z časopisu Respekt, kteří vystupovali provozovatele webu Aeronet, což je jeden, řekněme, hrubě dezinformačních zdrojů na českém internetu. A zjistili, že to je člověk, který prostě od svých důvěřivých návštěvníků jeho webu, že tam nenajdete skutečně nic seriózního, je to jenom snůška dezinformací a konspirací, tak prostě vyinkasuje měsíčně nějaké desítky tisíc korun, což mu stačí k tomu, aby žil, aby na tom profitoval. Takže těch, kteří vlastně na tom chtějí profitovat, je poměrně hodně. No a je pravda, že v tím, jak došlo k upevnění té dezinformační scény, jak vlastně dezinformační scéna začala produkovat témata, která se hodí do politického marketingu některých politických subjektů v České republice, no tak ty se samozřejmě začaly aktivně podílet na vytváření a šíření dezinformací. Takže to, co zachycujeme třeba v předvolebních kampaních, jsou obsahy, které útočí zejména na starší lidi, prostřednictvím tzv. Řetězových e-mailů, a tam najdete přímo návody, jak by starší lidé měli ve svém vlastním zájmu údajně volit. A tam jsou vlastně uvedená jména konkrétních politiků a konkrétních stran, kteří jsou tzv. Hodní, i těch, kteří jsou tzv. Zlí. Když se podíváte do databáze řetězových e-mailů, najdete jich tam několik tisíc, a na stránkách českých elfů je volně přístupná, tak se můžete vyfiltrovat podle toho, podle určitých tagů nebo podle určitých semantických řetězců, určitých sousloví a zjistit to jako konkrétní fakta toho, o čem tady mluvím. Tedy kdo je podporován dezinformacemi a kdo je naopak vlastně dezinformacemi poškozován té české politické scéně. Děkuji. Jste vlastně nechtěně i odpověděl na otázku, proč si lidé ty dezinformace vybírají znovu, protože tady je vlastně vidět, jak je těžké, byť jsem panu Kartouzovi řekl, že potřebujeme stručný být, jak je těžké na jednoduchou otázku jednoduše odpovědět. Protože dezinformátoři jdou po těch emocích, tam je to velice jednoduché, je to stručné, jasné, chytlavé, ale když chcete nějaký problém komplexně popsat, tak potom logicky musíte být podrobnější. A tady tenhle problém právě boje, opravdu, když to tak řeknu, že vlastně pravda je složitá, pravda je vždycky nějak komplexní, není to tak jednoduché, není to tak emotivní. Tady vzadu mám noviny, tuším Aha nebo Blesk, kde je jenom titulek, možná nám ho můžeš pustit potom, ale já si nepamatuji, jak to přesně je, ale prostě jde o to, že Putinovi nestíhají sbírat hovínka, jo, při těch jeho cestách, takhle nějak to přesně zní ten titulek a je to jako emotivní sdělení, jako co, a teď ty lidi to zaujme, začnou to číst. A když se toto objeví jako titulek kdekoliv na nějakém webu, tak každého zajímá, proč, co to je za nesmysl. Že? Takže si to přečte a ten čas věnuje nějakému nesmyslu. A ten obrázek pravdy pak je těžké získat, protože
právě pravda sama o sobě je také práce. Jo. Získat představu o pravdě je velká práce pro každého z nás z organizace v médiích. Co se týče toho Putina, tak to bylo o tom, že Putin nenechává nikde svůj biologický odpad, protože se bojí, aby nezjistili v zahraničí, jaké má nemoci. Takže to byla pointa, že jako sbírají po něm tady tento biologický materiál. Tak jenom jsem se potřeba za nutné to trošku okomentovat. A sám jsem byl dlouhý. No. Ještě, jenom jestli není nějaký další dotaz. Tamhle publiku, prosím, doprav tam mikrofon a já zatím řeknu jinou otázku a pak vám ten dotaz nechám položit. Když jsem se ptal na to, proč si lidé vybírají jako lži jako zdroj před válkou na Ukrajině, to vypadalo, že společnost je totálně rozpolcená, že jako tady je to strašně nejednoznačné a toho 24. února, kdy Rusko na tu Ukrajinu vpadlo, tak jsem měl pocit, že se cosi jako seplo a najednou je výrazně většinová podpora ve společnosti pro Ukrajinu. Bavíme se o nějakých 80% a to Rusko začalo být vnímané většině v populaci jako negativní, jako ten zločinec, který napadl toho slabšího. Jasné, kdo je oběť, kdo je útočník. Je to teda tak, že jsme celou dobu tady si vytvářeli jenom bublinu, respektive Rusko vytvářelo nějakou bublinu, že lidé mají nějaký názor ve společnosti, že je to nějaký obraz sociálních sítí a ve skutečnosti, když dojde k tomu konfliktu, tak se lidé jsou schopni rychle zorientovat. To je možná dotaz na paní Svobodovou, jak to vnímá. Já myslím, že zkrátka ta válka na Ukrajině a to, kdy tam Putin to oznámil teda a vtrhl, že způsobila vlastně docela velký šok té společnosti, nebo šok, to je blbý slovo, ale že na to všichni koukali a všichni vidíme tu jako krutost, nespravedlnost, každý, je nám to kulturně blízké, všichni si umíme představit, jaký to je se probudit a mít, nebo nevím, jestli to umíme představit, ale jako je to představa každopádně hrozná, že se ráno probudíte a zjistíte, že už je, že vám prostě nad hlavou lítají rakety a bomby a že půlka vaší třídy už není. Jako už se nedovoláte sobě navzájem, že jo. To je prostě neuvěřitelný v 21. století, že tohle padá z nebe, že tohle srší vzduchem, jo. Takže myslím, že ta hrůza, ta kulturní blízkost nějaká, kterou jako k té Ukrajině víceméně máme, je to prostě z našeho prostoru, že způsobila, že jsme se všichni semkli a že jako není pochyb o tom, kdo je, nebo nebylo pochyb o tom a není, kdo je viník, kdo je vrah, kdo je agresor, kdo je oběť. Tak myslím, že tohle se stalo. Děkuji. Ten dotaz, jestli k vám doputoval mikrofon. Já jsem se chtěl zeptat paní Svobodové, vzhledem k tomu, že se bavíme o tom, jaké ty dezinformace vlastně pronikají o Ukrajině mezi tu českou společnost, tak když byla na Ukrajině s nějakými těmi reportážemi, tak jestli zavnímala i nějaké dezinformace, které se šířily mezi tou společností ukrajinskou. Jako o okolním světě, jo? Ano. Jo. No, tak to jste teda, to bych musela dlouho, to vlastně tím, že musím přemýšlet, tak ta odpověď je asi ne. Určitě ne, to jsem, víte co, on je to trošku zkreslený, já nepochybuji o tom, že i na Ukrajině, jako v každé zemi, určitě běhají nějaké informace v běžné době míru o něčem, jo. Někde se chytají víc, někde míň, ale tam je ta situace tak vyhrocená, že vlastně já jsem tohleto s nimi ani neřešila, nebo při těch hovorech na to nepřišla řeč. Já neumím vám úplně kompetentně odpovědět, ale jestli ta otázka zní, jestli jsem to zaznamenala, tak jsem to nezaznamenala. Možná je to tím, že jsme se o tom jako nebavili. Oni tam hodně prožívají dezinformace právě z toho důvodu, že vědí, oni vědí samozřejmě, co o nich běží v Rusku, v těch televizních kanálech oficiálních, co se říká o Ukrajině, fašisti, nevím, co mučí děti, prostě teda jako jedno dítě, prostě vymýšlený příhody, jo. A co je to hlavní, že vlastně oni chtěli zaútočit na Rusko a Putin se jenom brání proti té Ukrajině a tak dále.
tohle znají a oni, co já jsem zaznamenala, si spíše u mě ověřují, protože oni o mě hovořili jako o novinářce z Evropy, jako ze začátku tady přišla novinářka z Evropy, když mě třeba představovali kolegovi nebo tak. Co si ta Evropa o nich myslí, protože zkoumali, jak moc ten ruský, ta propaganda ruská a to, co vlastně ten obraz, co se snaží Rusko vytvářet o Ukrajině, jak moc zasahuje do nás, do těch okolních zemí. Protože prostě si to potřebovali ověřit nebo chtěli to vědět. Ale to je fakt zajímavá otázka, ale že bych tam teda, že bych zaznamenala, že by šly nějaké dezinformace o nás, spíš takový jako až obdiv, jako, nebo taková obdiv. Taková jako chuť být s námi v té Evropské unii, jako, to jsem tam zaznamenávala. Ale dezinformace ne. Děkuji. Máme tam pana Kartouze ještě? Možná se nám teda Ano, ano. Já jenom tedy stejná otázka, poprosím teda o stručnou reakci, jestli teda s lidmi pohnula válka, jestli si připustili, že věřili lžím. Kam se poděli teda? Minimálně pan prezident Zeman si to připustil. No to je zajímavý aspekt celé věci, protože pan prezident Zeman svým obratem pravděpodobně, řekněme, zjednodušil situaci, protože z mého úhlu pohledu to bylo mnohem důležitější než blokace dezinformačních webů, protože dezinformace si k těm adresátům jdou v digitálním prostoru cestu vždy, ale pan prezident Zeman byl pro mnoho lidí, kteří více či méně dezinformacím důvěřují, takovou veřejnou autoritou, vlastně dokonce tou nejvyšší, jo, to prezident České republiky. A změna jeho postoje samozřejmě mnoha lidem ujasnila, jakým způsobem se na tu situaci dívat. Protože pokud by se tak nestalo, tak můžeme také se ocitnout v situaci, kdy ta jednoznačnost postojů české veřejnosti nebude taková. Na druhou stranu upozorňuji na fakt, že tady je 10% lidí, a to je nějaký relativně čerstvý výsledek průzkumu veřejného mínění agentury STEM, která se dezinformacemi dlouhodobě zabývá, kteří v současnosti stojí ve svém vnímání konfliktu na Ukrajině, té agresivní války Ruska na Ukrajině, na straně Ruska a věří tomu, že to je ze strany Ruska nějaká legitimní akce, která pouze má obhajovat jeho vlastní zájmy oproti Ukrajině a oproti Západu. Takže není to tak, že by všichni byli přesvědčení. Je tady nějaký 10% do zbylé populace, to není úplně málo. A souhlasím s tím, že vlastně ta válka pomohla vykrystalizovat vlastně tu scénu, že prostě to také izolovat ty lidi, kteří jsou hluboce ztraceni v dezinformačně konspiračním světě. Ale chtěl bych upozornit na to, že pro českou společnost to ještě nemusí být nějaký finální stav, ta dynamika vývoje, vlastně postojů k ukrajinské v krizi, v válce na Ukrajině, bude se odvíjet od toho, jak dlouho to válka bude trvat a do jaké situace se dostává a dostane česká společnost. Je také možné, že ta míra nespokojenosti, která se projeví v nějaké revizi, změně postojů k válce na Ukrajině, bude probíhat během podzimu a zimy s dopadajícím vlivem ekonomické krize, protože to samozřejmě bude všechno zneužíváno k šíření dezinformací a ve snaze spojit všechny bolesti české společnosti s tím konfliktem. Takže můžeme se, bude to velmi důležité bedlivě sledovat, nadít toho, že se ta dynamika promění a že se ten poměr nějakým způsobem změní. Já jsem pokládal právě tu otázku na ochlazení té podpory panu velvyslanci Ukrajiny Jevhenu Perebínisovi, který se účastnil také tady z Zlínského jara, ale jenom rozhovorem ze záznamu předevčírem. A on na to reagoval tak, že ano, zřejmě kvůli ekonomické krizi se zhorší podmínky v České republice, že bude tendence zneužít to pro postupné zmenšení podpory pro Ukrajinu, ale velmi emotivně pak dodal, že jsme si my všichni zkusili představit, je to pár set kilometrů, že jsme v té situaci lidi tam a jsou to asi nepoměrně jiné problémy, než které budeme řešit my tady v následujícím roce nebo v následujících letech.
právě tu představu o tom, jak to na Ukrajině vypadá, nám může teď zprostředkovat paní Svobodová. Vy jste tam vlastně vyrazila krátce po začátku té války, tak jestli nám můžete říct ty nějaké první dojmy a ten průběh té návštěvy a situace Ukrajinců, se kterými jste se setkala. Jo, ano, poprvé jsem tam byla, no ano, chvilku po začátku, to jsem měla do Lvova, který byl předspaný na západě úplně těmi uprchlíky, protože vlastně ti lidé jako prchali, že jo, svých domovů, 3/4 Ukrajiny prostě běželo na západ a pryč, protože nevěděli, jestli ta příští bomba nespadne na ně. Odtud jsem se jela podívat vlastně za vojáky ke Karpatům, odkud se rekrutovali noví chlapci a muži, za dobrovolníky, kteří vlastně ta Ukrajina opravdu mě překvapila tím, nebo silně na mě zapůsobila tím, jak ti muži se hlásí tam do zbraně, aniž třeba musí ještě, nebyla ta mobilizace tak vypsaná, že by museli všichni do fronty na zbraně, ale šli. A ty ženy to chápou, nepláčou toho, jdou až za roh se vybrečet, protože ta pravděpodobnost, že už je nikdy neuvidí, prostě tady je, ty své muže a otce. Takže ta síla té Ukrajiny, to bylo to, co na mě jako hodně zapůsobilo při té návštěvě nebo při těch návštěvách. A jaká ta válka je, no, to všichni vidíme ve zprávách, které nelžou, prosím vás, jo, nelžou. A protože to už taky běží četel, že a podobně, ne, nelže. Takhle to zkrátka je. A ti mrtví lidé z těch černých pytlů, kteří jsou tam naházeni v těch jamách, na rychlo kopaných, ať už v Mariupolu nebo v jiných městech, protože už nelze ty mrtvé, zavražděné lidi důstojně pohřbívat, tak kdo může, tak jsem mluvila s mariupolskou rodinou, která mi to popisovala, prostě kdo může ten kope a u nějakých jako míst, prostě poznávací znamení, takže třeba v Mariupolu hodně kopali ty jámy pro mrtvé, pro své zavražděné sousedy, včetně dětí, kopali u nemocnice, v naději, že na nemocnici Rusové pálit nebudou, protože to se jako tak nějak nedělá, že jo. A pálili, no. Takže, a taky, že to je poznávací znamení, takže všichni ti příbuzní pak půjdou a po válce si ty své tatínky, dcery, snachy, vnuky vykopou a důstojně pohřbí. Taková je válka a není pravda to, co teď zaznívá, jako ano, jsme zase u dezinformací samozřejmě. Teď jsem byla na mítingu, který pořádá, nebo na turné, které pořádá bývalý náš premiér Andrej Babiš, který s největší pravností bude kandidovat na prezidenta. A teda on říká, že to není kampaň, ale prostě vypadá to jako kampaň. A tam už si lidé povídají o tom, že ti mrtví Ukrajinci poté, co skončí záběr, z toho černého pytle vylezou a jdou si zakouřit, že jo, protože to je jako... A tam se těch žen, to jsme viděli na internetu, skončil záběr a Ukrajinec vyleze a jde si zakouřit z toho pytle, jaký mrtvoli. Říkám, paní, kdyby skončil záběr, tak asi nevidíte nikoho, rozumíte? On neskončil a právě o to jde, to je samozřejmě nahrané, že jo, tady tyhle ty scénky. Ale tohle už běží a je teda pravda, že se zase dostávám z Ukrajiny, ale jenom kratoučce, že na podzim tady poběží komunální volby, na podzim už se začne rozbíhat ta prezidentská volba pomalu, jako, nebo ta kampaň, což je velice, velice vždycky velmi nebezpečný pro společnost tady tohleto, protože ten populismus zkrátka k těm politikům nějak... Oni začnou být takový, že jo, aby se zalíbili všem částem společnosti, tak doufám, že ne. No každopádně chtěla jsem říct, ta válka je taková, že tam leží mrtví lidé v pytlech, hození do jam a zakopaní a někde. A taky je to kombinace tohohle hrozného utrpení a pak je to kombinace opravdu velké statečnosti, odhodlání. Kdo může, ten pro tu válku pracuje, ať už prostě přímo v boji, anebo v zázemí, prostě bývalé učitelky, nebo bývalé, to jsou pořád učitelky, že jo, ale tak pletou takové sítě, prostě kdo má, jo, maskovací na ty, jako, jak se to jmenuje, tanky a tak dále. Prostě kdo může, ten pro tu válku něco dělá. Ta země jako neobyčejně zatím se zdá jako jednotná, jednolitá a velice odhodlaná a statečná.
Jestli můžu ještě? Určitě. Já jsem třeba byla v Černihivu teď, jo, to jsem byla před Velvově, pak jsem byla v Karpatech, v Kyjevě, z Kyjeva jsem jela s těmi lidmi, kteří, já myslím, že už asi každý zná název města Buča, což je prostě symbol hrůzy a zůstane to tak, kde znásilnění lidi jen tak zastřelení, prostě jen tak s rukama za zády, mučení, po smrti do nich vyrytý hákový kříže, prostě hnus, hrůza a vykradený domy, takže zabít a ukrást pračku, to je, takhle vypadá válka. Nebo televizi, nebo rybářský pruty, představte si, to si posílají domů, když vás zavraždí. Protože jste na tom prostě, ta Ukrajina na tom líp, ti vojáci mnohdy pocházejí vlastně z velice špatného, nízkého prostředí, nebo jakoby, Rusko na tom ekonomicky je fakt blbě, jo. Nebo jako dobře, tak Petrohrad nebo Moskva, to nějak jde, ale jako ty další části tam je prostě úplně jiný století než u nás. Pokud jde o nějaké zajištění těch lidí, nebo o jejich komfort, nebo standardy životní. Takže prostě je to tady včetně toho vykrádání domů, bytu a mrtvol ve sklepech. Teď vůbec nevím, čemu jsem mířila. Jestli jste se potkala tady právě na tom severu, v tom Černihivu, myslím, jo, s nějakými lidmi, kteří... Jo, prosím vás, kteří... musím na chvilku stoupnout, nebude vám to vadit. No vůbec jo. Ne. Já se musím takhle nějak, mi to vždycky hrozně... V tom Černihivu, ano, to je normálně městečko, to má asi 290 tisíc lidí, jako za normálních okolností, ty nevím, kolik má Zlín, tak nevím, jak to mám přirovnat. 80, no. No, tak krát, no. A to je Brno teda takové. Tak jako menší Brno, něco mezi, no. A tam vlastně, ono je to 80 kilometrů, když si představíte Kyjev a tady vlastně hranice Běloruska a Ruska, jo, tak ono je to takhle hodně poblíž tomu trojmezí, ten Černihiv, jo, je to asi 70 kilometrů od hranic Běloruska a no prostě fakt jako docela blbý území, protože tam to pálilo jak z Běloruska, tak z Ruska, jo, a vlastně bylo, ty Putinovi vojska to měli hodně kousek, když se od těch hranic vybrali, tak 70 kilometrů to nic není, než tomu Černihivu došli, byli tam prostě brzy. A to město na to nebylo vůbec připravené. A teď prosím vás, to je překrásný, takový poklidný, jako tam sice nejsou lázně, ale mě to trošku připomíná jakoby lázeňský městečko, takový poklid, hodně v zeleně parků, jo, ty zlatý kopule tam. No a já jsem tam mluvila ze starostou a on říkal, my jsme na to vůbec nebyli připraveni, vůbec. My jsme, jako to bylo nesmysl, že tomuhle obstojíme. Všude těžká technika, obklíčili ze tří stran to městečko, jo. Pálili minomety, prostě padlo vám to na střechy, na školy, na porodnice, tlakový vlny, rozmetaný. Tam teda asi 60% toho města neexistuje tady po tom útoku, jo. Trvalo to asi tři týdny. A to městečko se prostě normálně ubránilo, což je naprosto neuvěřitelné. To je prostě, jako ubránilo se s tím, že tam jsou mrtví samozřejmě, ubránilo se s tím, že 60% domů neexistuje, prostě buď už je zlikvidovaný, nebo je k likvidaci, protože stojí takhle, že jo, nebo prostě jsou děraví, nejsou v podstatě. Chápete, to je něco, co si vůbec, jako, já bych si nikdy dopředu nedovedla představit, jak je tohle možný, jo? Že já tady budu sama, vás na mě půjde 20, já budu mít v ruce rybičku, ten nožiček, a vy pistole, a já vás přeperu, to přece nejde, že jo. A tohle se tam vážně dělo, jo. Je pravda, ten starosta říkal, tam bylo 290 tisíc lidí, že asi dva dny po válce v tom městě už zůstalo jenom 90 tisíc lidí, což byli ti muži. Jako hodně lidí odjelo někam pryč, ne z Ukrajiny, ale do nějaký bezpečnější trošku zóny, na chvilku bezpečnější. A ti muži, co tam zůstali, prostě mnohdy neuměli ani střílet, ani ten starosta ne, ale prostě dostali nějakého kalašníkova do ruky a šli to nějak dělat, jo. A nevěděli jak. A oni to zvládli, jasně, za tři dny už tam dospěchali vojska a tak dále. Ale ten první náraz, kdy ty chlapi, co šli do, nebo i ženy možná, co šli do té fronty si vzít tu zbraň, protože... Já nevím, já se to nebudu představit. Oni v podstatě, jak říkal ten starosta,
podobnost smrti se blížila 100%. Pro všechny ty lidi v té frontě na ten Kalašnikov, kterých ještě k tomu měli málo, takže vyráběli ty molotovy koktejly a házeli to po těch tancích. Jo. Tak já nevím, na co teď odpovídám, možná si ještě pořád odpovím na otázku, jaká je válka, i taková je válka na Ukrajině. Mm-hmm. Je to prostě směs všeho a to odhodlání jen a ta síla je jako velký věm. Mm-hmm. Slyším šum v sále, jestli není nějaký dotaz? Já mám možná ještě... Já mám možná pokračování, protože vy jste hovořila taky o Buči, jestli jste se setkala i s těmi lidmi třeba přímo z Buči. Setkala. No, setkala jsem se s nimi ve vlaku, nočním vlaku z Kyjeva. Tam jsou totiž takový jako... já jsem jela zelovat do Kyjeva nočním vlakem zrovna a tam jsem byla prostě den v Kyjevě a to byl den, kdy byl takzvaný zelený koridor, jo, humanitární, domluven mezi Ukrajinou a Ruskem. A to znamená, že ta dohoda je taková, že z těch okupovaných nebo hodně ostřelovaných měst nechají Putinovi vojáci odejít ty civilisty, aniž je cestou zabijí, když vylezou z těch sklepů. Takže je to vlastně uniková cesta pro ty civilisty, pro ty obyvatele. No a já jsem tam jela právě v den tohohle koridoru, kdy jsme měli vzít do vlaku ty lidi, kteří přicházeli z Buči, z Hostomelu, z Irpině a tady z těchto míst, které jsou prostě vstoupí do dějin do učebnic historie, tou hrůzou, co se tam dělá, a odvezeme je. No a tak to se stalo, skutečně v noci jsme nabrali lidi, kteří utíkali z těch sklepů toho Buče a dalších měst. Bylo jich bohužel mnohem méně než ta osádka toho vlaku a všichni doufali, protože Rusové tam nepustili autobusy, to sváží humanitární autobusy a oni je tam prostě nepustili. Čili ti lidé prostě prošli opravdu šíleným dnem, kdy měli naději. Oni nemají signál, jo? Protože v těch místech už nebyl telefonní signál, nic. Netekla voda, nic prostě nefungovalo, nic. Už několik týdnů. Takže někdo nějakým omylem chytnul kousek signálu a muselo se to teprve roznést po těch lidech, že přišla ten den naděje, kdy můžou všichni odjet. Jo. Už to, jak to mezi nimi putovalo, že tam už se nedostali ani dobrovolníci, nebo tady, jo, to zkrátka moc nešlo. No nějak se ti lidi zhromáždili na těch náměstích, těch městeček a ty autobusy prostě nepřijeli. Jo. A teď to byli lidi, kteří byli v situaci, že už někoho ztratili. Že už prostě měli mrtvé a jako v hrozné situaci byli. Páchli, měli hlad, měli žízeň. Prostě děti se jim klepaly u nohou, že jo? Děti, které každou noc kryly matky svými těly v těch sklepech, protože aby smírnili ten třas. To jsou chvíle, kdy jako doufáte, že ta bomba spadne vedle a ne na vás. Jo, vedle jsou taky lidi. No a ty autobusy nepřijeli. Dobře. No a oni sebrali odvahu a naskákali do těch svých osobních vozů a do toho Kyjeva prostě to sjeli, jeli to prostě mnoho hodin, když to není daleko, přes ty ruský kontrolní stanoviště, jeli v osobních autech, což zní jako běžná věc, ale to opravdu chtělo hodně odvahy, protože tam se po osobních autech, tady v těchto obsazených oblastech, tak se běžně, tak Rusové běžně střílí, tam stály u cest rozstřílený auta a lidi z nich vyklopení, prostě zastřelení. Tak jen tak, po civilistech. Dokonce po autech, který pče lidi si začali psát na auta, děti, jo, a děti. Někdo psal lidé, no, tak to je spíš asi nějaký vzdor, že jo, protože samozřejmě, že lidé, ale děti, ale i ty auta s nápisem děti tam prostě leží rozstřílený. Jo, že ta naděje, že to zastaví tu palbu. No takže oni opravdu teda jako nestřílili po nich, nutno říct. Ale zase jich nepřijelo tolik. Za prvé, že se do těch aut už nedostali, protože tolik aut tam nebylo, protože ty auta jsou hrozně zničený, že jo, tady v těch bojových městech, kde se tolik bojovalo. Přijelo jich méně, než se čekalo. Mnohým tam zůstali příbuzní. A co se s těmi příbuznými stalo? To jsme pak všichni viděli v těch záběrech.
že já jsem mluvila s lidmi, kteří doufali, že i ti jejich příbuzní se z té Buče a z těch měst dostanou, který se ten den nedostali do těch aut, a který byl naskládaný po střechu, ale my už teď víme, co se tam stalo, že ti Putinovi vojáci prostě před odchodem ty lidi zlikvidovali. Tak tohle je ono. Děkuji. Je nějaký dotaz v sále? Já se průběžně ptám, protože nestíhám sledovat. Já vás nechám trošku odpočinout, protože to je celku těžké se k tomu asi znovu vracet. Panu Kartouzovi bych rád položil dotaz, co můžeme dělat pro to, aby jsme teda dezinformacím nenaletěli, případně jak pomoci tomu, aby se dezinformace v okolí nás nešířily nebo rozkrývaly. Jestli na to máte nějaký recept. Já bych chtěl ještě krátce zareagovat na to, co říkala paní Svobodová, protože ve světle skutečnosti jsou dezinformace, které můžeme každodenně vnímat, což neustále cirkulují svými kanály, tak je můžeme považovat za, jak to říct, abych nebyl příliš emotivní, za velmi zrůdné, protože vlastně ta kremelská propaganda se snaží tuhle otřesnou brutalitu, tuhle nelidskost, hrubou nelidskost, která je dokládaná, je velmi dobře zavědovaná, tak vlastně obrátit proti lidem na Ukrajině a obrátit proti všem, kteří se snaží aktivně v té válce Ukrajině pomáhat. Vlastně můžete se v těch dezinformacích dočíst o tom, že masakr v Buči byl zinscenován, vedle toho vám poběží nějaký blud o tom, že to vlastně neprovedla armáda Ruské federace, ale že to byli samotní Ukrajinci, kteří a zmasakrovali své vlastní obyvatelstvo, aby z něj pak následně mohli obvinit Rusy. Dozvíte se naprosto nesourodé ohavnosti o tom, jak to tedy ve skutečnosti bylo, které vlastně se vzájemně odporují, nevzájemně si protiřečí. A cílem toho není vlastně vytvořit nějakou jednoznačnou představu o tom, jak to bylo, ale vlastně znejistit společnost o tom, jak to bylo, aby vlastně si řekla tak, Já nevím, která z těch verzí je pravdivá. Tohle je součást téhle války a je to součást, která je skutečně vysoce zrůdná, jenom poukazuje na to, jakým způsobem je vedení, ne Rusové, ale vedení Ruské federace, autokratické, nedemokratické země, kam až je ochotno zajít ve snaze dosáhnout své. Tak to jenom na konto výpovědi paní Svobodové. Já nemám žádný konkrétní návod. Já už jsem na začátku mluvil o tom, že nejlepší imunitou vůči dezinformacím je míra gramotnosti a míra vzdělání, schopnosti zasadit si ty přijímané informace v tom nepřeberném množství a v tom informačním chaosu do nějaké struktury, do nějaké znalosti, do nějakého porozumění. Vedle toho už tady paní Svobodová naznačovala, že je dobré orientovat se při vlastně snadné zorientovat se ve světě, tak orientovat se na zdroje, které jsou prověřené a které jsou dlouhodobě věrohodné. Paní Svobodová mluvila o některých aspektech, atributech toho, co takový důvěryhodný zdroj, jak je charakterizován tím, že o něm něco víte, že odkazuje k dalším zdrojům, že vlastně pracuje s dalšími důvěryhodnými zdroji, jmenuje, je velmi konkrétní. Tuhle stopu za sebou mají třeba veřejnoprávní média v České republice, Česká televize, Český rozhlas. Některé ze soukromých deníků, jako jsou Seznam zprávy, aktuální Hospodářské noviny, časopisy typu Respekt, Reportér, některé další. Můžete si udělat představu o tom, jak vlastně seriózní ty zdroje jsou, třeba prostřednictvím ocení Národního fondu pro nezávislou žurnalistiku, který vlastně se snaží poskytnout jakousi míru orientace v důvěryhodnosti zdrojů. Rozhodně vy jako lidé, kteří
pravděpodobně nebudete mít problém s angličtinou a ostatně nemusíte mít problém ani žádným dalším rozšířeným jazykem díky překladači, který můžete použít. Orientujte se i na zahraniční zdroje. Existují renomovaná média s globálním dosahem, britský The Guardian, americké New York Times nebo Washington Post. Jsou to zdroje, které vám umožní rozšířit si přehled, protože jejich možnosti samozřejmě významně překračují možnosti českých médií, protože jejich audience vzhledem k znalosti angličtiny je miliarda lidí po celé planetě, a ne desetimilionový trh českého mediálního rybníku. Takže orientujte se i na důležité zahraniční zdroje, které vám vlastně poskytnou nějaké důvěryhodné informace o tom, co se děje. A zároveň zastávejte ve svém osobním životě autentické postoje a reprezentujte je. Někdy totiž nabýváme dojmu, že dezinformací a dezinformátorů je hodně, ve skutečnosti ne. Je to hrstka lidí, který se daří prostřednictvím toho, že jsou hlasití téhle uřvané menšině, se daří dělat dojem, že je mnohem větší, než ve skutečnosti je, a zastáváním autentických postojů a odporu proti šíření dezinformací v digitálním prostoru můžete udělat relativně hodně, protože ukážete, jaká je skutečná proporce lidí, kteří dezinformace šíří jak v digitálním prostoru, nebo je zastávají jako jejich političtí reprezentanti na tom politickém hřišti. Mm-hmm. Děkuji. Vy jste chtěla něco ještě dodat? Je můj mikrofon. Co říká pan Kartous, mě připomnělo takový situace přímo z Ukrajiny, jo, kde vlastně všechno to, o čem se my bavíme, co můžou způsobit dezinformace, co může způsobit takováhle propaganda huštěná do lidí, jako to tam vidíte úplně krystalicky. Jo? Protože na Ukrajině žijí Rusové taky. Že jo? Žijí tam prostě ženy, které se z Ruska provdaly, nebo prostě mají rodiny, jsou to je tradičně prostě mají rodiny, mají kusy rodin, mají v Rusku, kusy na Ukrajině. A takže já jsem tam potkala, když mluvíme o Buči, tak třeba zrovna v Černihivu jsem potkala rodinu, která má část rodiny v Rusku, a tam ten jeden muž mě ukazoval, co mu píšou jeho příbuzní, jo? Nebo vyprávěl mě to a ukazoval mě, že píšou, když jste si to v té Buči udělali sami, vy Ukrajinci. Jo? A najednou vám tohle říká váš příbuzný. A ne, to jsme nebyli, to byl Putin. To jste si udělali sami, to tě tam krmí na té Ukrajině nesmyslama. My víme, že jste si to udělali sami, abyste to na nás mohli hodit. Nebo potkám ženu ve Lvově, nebo kde to bylo, už nevím, v Kyjevě možná, která má sestry v Murmansku, prostě v Rusku, jo? A ona byla zrovna z okraje Kyjeva, protože ten Kyjev není rozbitý celý, že jo, jenom ty okraje. A nebo jsem tam nějaký barák vevnitř. A zrovna byla z okraje, kde prostě to bylo rozbombený. Vedle jejího domu bylo to zřícený nemocnice tlakovou vlnou, prostě vybitý okna, porodní, a nevím, jo, byla prostě z toho okraje. A ona mě to vyprávěla, ona byla hrozně milá a vyprávěla mě to a úplně s údivem říkala, ukazovala mě celou SMS-kovou korespondenci se svými sestrami v tom Rusku, jo. Kdy ona jim vyfotila školu ve své ulici, nemocnici ve své ulici, dům ve své ulici, sama svým telefonem, a poslala jim to a říkala, podívejte. A oni říkali, prosím tě, to máš nějak, to ti někdo podstrčil, to je fake news. On říkal, to není fake news, to jsem já vyfotila na svůj mobil ve své ulici. Ale ne, to není možný. A jestli je to tak, tak to musí být vojenské objekty. Ona, jak vojenské objekty, nevidíte činžák, školu a nemocnici? Oni, no tak v tom případě v tom museli být schované zbraně. Ona, ne, tam byli lidé a fotila jsem to já. Bože, jak ty jsi dopadla, ty už, čemu už ty nevěříš? Píšou ty sestry z toho Ruska, jo. To tam do tebe hustí, aby udělali z Putina někoho zlého. Celá ta konverzace mezi sestrami té paní bylo třeba 45. Vlastně celý život spolu nějak nažívali, ale tady se zdá, že se rozbily ty vztahy, nebo uvidí, to nevím, to uvidí ona.
celá ta konverzace končí tím, že ona říká, pro boha, vy věříte víc nějakému Putinovi než vlastní sestře, která vám dosvědčuje svým životem, se svou igelitkou v ruce, kam jsem stihla nacpat jenom pár věcí a utíkám. A s fotkama, který jsem udělala, já vlastní sestra vám svým životem dosvědčuju, jak se věci mají a vy věříte víc Putinovi. Už mi nepište. A ty sestry odpověděli, to byla jako velmi krátká odpověď, OK, a byl konec vztahu. A tohle umí udělat dezinformace a propaganda v té samozřejmě nejsilnější podobě, která v Rusku existuje. Mm-hmm. Blížíme se k závěru, jestli někdo má ještě nějaký dotaz, přeci jenom. Tamhle úplně na druhé straně sálu, já teda počkám tentokrát, protože si rychlý vlastně. Tak poprosím o dotaz. Já se chci jenom zeptat, kdyby teda opravdu by se stalo, že po té válce ta válka by skončila s tím Ruskem, Rusko by se vrátilo zpátky k sobě, Unie by i stále přijmula Ukrajinu do toho, do NATO? Do Evropské unie a zároveň do NATO. Někdo by přijmul třeba NATO? Jestli, to je zajímavá otázka. Na vás třeba můžete odpovědět, oba. To je jedno. Já se domnívám, že Ukrajina se do NATO nedostane, nebo nejen tak, ne rozhodně v nějakém horizontu nějakých desetiletí nejbližších. Jo. To si myslím, že asi k tomu nedojde, protože z různých důvodů, prostě... Ale to, co by mohlo jako nastat, a já osobně velmi doufám, že nastane, a ta Ukrajina o to stojí, je vstup do Evropské unie. Pokud vím, tak včera Evropská komise už, nebo bylo to včera, teď nevím, jistě, doporučila tu přihlášku, ta Ukrajina chce do Evropské unie, jsou kolem toho trošku debaty a já doufám, že takhle to dopadne, ale myslím, že s NATO to jako nevyjde, že ta situace je příliš složitá. Na to, aby NATO tuhle zemi v oblasti zájmu jako Putina a přímo na hranici zahrnulo do svých členů, tomu nevěřím. Mimochodem je vidět, jak klíčové je, že my v NATO a v Evropské unii jsme a stejně tak pobaltské země, protože by to mohlo vypadat teď této situaci už trošku jinak. Bob Kartous, jeho názor? Souhlasím s hodnocením paní Svobodové, byť je to zase vlastně otázka, která je vlastně na nějakou větší analýzu a rozbor. Se samozřejmě diskutuje tahle otázka bezpečnostních a mezinárodních, nebo v kruzích zabývající se bezpečnosti a mezinárodními vztahy velmi intenzivně. Je vysoce pravděpodobné, že přihláška Ukrajiny do Evropské unie bude akceptována, byť i tady může dojít nějakým problémům. Musíme si uvědomit, že Evropská unie její rozhodování stojí na možnosti veta každého jednotlivého člena Evropské unie. A když se podíváte třeba na chování Viktora Orbána, což je bez nadsázky malý Putin, který v současnosti ovládá Maďarsko, člena Evropské unie, člena Severoatlantické aliance, tak hrozí, že Orbán může svým postojem, který je vysoce proruský a který je velmi parazitní vůči ostatním členům Evropské unie v současnosti, tak může svým postojem velmi jednoduše zkomplikovat i vstup Ukrajiny do Evropské unie, o tom už se v současnosti jedná. A o to složitější bude vyjednávat vstup Ukrajiny do bezpečnostního paktu, jakým je Severoatlantická aliance, protože tam to přímo naráží na otevřený odpor Ruské federace a ta kremelská politická garnitura samozřejmě podmiňuje ukončení bojů na Ukrajině a ukončení ohrožování Ukrajiny, k němuž pravděpodobně, ale bohužel nedojde v tom skutečném rozměru, tak podmiňuje tím, že se Ukrajina zaváže tím, že nevstoupí do Severoatlantické aliance. Takže ten závazek je jednou z podmínek k tomu, aby vlastně vůbec ty otevřené boje byly ukončeny. Byť se domnívám, že Rusko, jeho vedení je naprosto nedůvěryhodné. Nedá se vlastně opírat o žádný slib, který vlastně vedení Kremlu dá. To se prokázalo mnohokrát. A je velmi pravděpodobné, že ani tento závazek nebude stačit k tomu, aby se Rusko nesnažilo minimálně na východě Ukrajiny vlastně neustále
vytvářet nepokoje, neustále vytvářet konflikt a snažit se vlastně tu oblast Donbasu nějakým způsobem vlastně postupně připojit ke svému území. Mm-hmm. Děkuji. Já ještě mám poslední dvě otázky na závěr. Cítila jste se v ohrožení při té cestě po Ukrajině vy osobně? Na mikrofon, prosím. Vždycky zapomenu. Vlastně ani ne, protože já teda nutno říct, že je pravda, že někteří, já nejsem válečná reportérka, existuje taková branže válečných reportérů, nebo mnozí kolegové se na to teď přešaltrovali jako velmi dobře. To znamená, já jsem nikdy nebyla na frontě, já jsem nikdy nebyla zastrčená v zákopu nebo v takovéhle situaci. Čili ono je to vlastně nakonec jedno, protože, nebo není to jedno, ale to bych se asi bych se bála. Ale já jsem byla v místech, kde sice běháte do krytu, protože ty sirény řvou všude a ono se neví, kam to vlastně padne, že jo, úplně přesně. Že nakonec to začalo padat i na Lvov, že jo, po nějakých týdnech té války, který prostě byl v naději, že je bezpečným místem, zaprvé to diplomatické město, což tak nějak jako ho vyjímá. Prostě to se nedělá pálit někam, kde můžou být lidé ze zahraničí a tak. Protože to způsobí potom velký potíže té útočící zemi, nebo mohlo by. No to je jedno. Prostě, ale máte pravdu, ale vlastně někdy jo, když mě vysvětlovali, že se musíme zatemnit, protože dneska se něco čeká a podobně v nějakých místech, tak to víte, že jako nějaká malá dušička ve mně jako byla. Přemýšlela jsem o tom, proč to člověk dělá vlastně, ale nic hroznýho, nic. Teď jsou tam třeba kolegové, teď jsou tam dva mý kolegové, Ondřej Kundra s Tomášem Brolíkem, jsou zrovna dneska v Kyjevě. Já teda když mluvím o sobě, tak musím říct, že já totiž neřídím, jo? Čili já se pohybuju jako veřejnou dopravou, což je po Ukrajině docela, a jezdím sama. A což je po Ukrajině docela teď jako zajímavý zážitek, protože spousta těch systémů státních zkolabovalo, včetně v některých místech samozřejmě dopravy. Ale teď jsou tam oni autem, dva mý kolegové, kteří se snad chystají i víc jakoby na východ, ne úplně, samozřejmě ono to ani nejde do těch oblastí, vás Rusové nepustí, které už zabrali nebo kde už válčí. Ale tak ti se třeba vystavuje jako složitějším situacím než já, která tam sama pobíhám po té rozbité zemi. Na závěr bych se chtěl zeptat obou našich hostů. Jak vidíte, vy jste zodpověděli teda na otázku, co po válce, ale to taky může trvat měsíce, možná i roky. Jak to tedy vidíte, ten nejbližší vývoj toho konfliktu na Ukrajině? Jestli to tedy Ukrajina vyhrává nebo nevyhrává, jak to může dopadnout? Pan Kartous, jestli můžu poprosit jako první. Já se přiznám, že nejsem vojenský analytik. Jsou určitě povolenější lidé, kteří dokážou zhodnotit tu situaci lépe. Ať už z hlediska vývoje té války, nebo z hlediska mezinárodních vztahů. Hodně. Musím říct, že vlastně v současnosti málo kdo dokáže úplně jednoznačně předpovědět, jak dlouho ta válka bude trvat, jakou bude mít podobu, jak se bude měnit. Hodně, hodně bude záviset na tom, jestli vydrží, nebo si naopak ještě se posílí snaha zejména členů těch nejvýznamnějších, nejsilnějších členů Evropské unie, respektive představitelů Evropy, nadále stát za Ukrajinou a nadále se snažit o to, aby Ukrajina nebyla donucena k přijetí takové v úzovkách mírové dohody, která bude ve skutečnosti znamenat její kapitulaci a která povede k tomu, že uvnitř Ukrajiny dojde k nějakému rozkolu, nějakému vnitřnímu konfliktu na základě vlastně reálné utrpené porážky, kterou by představovalo třeba omezení územní celistvosti Ukrajiny, to znamená anexe dalších částí ukrajinského území, protože je možné, je pravděpodobné, že ze z některých stran současných představitelů Evropské unie takové požadavky mohou zaznívat. Se díváme na dlouhodobý postoj Francie nebo dlouhodobý postoj Německa, dvou vlastně největších zemí Evropské unie v současnosti, tak můžeme vidět určitou snahu se vyhnout té nepříjemné a přímé a naprosto otevřené konfrontaci s Ruskem vzhledem k vysoké míře závislosti na energetických zdrojích. A
A tohle si myslím, že bude určovat budoucnost Ukrajiny. Ukrajina nemá tu budoucnost ve vlastních rukou. V podstatě doteď je nutné si uvědomit, že nebýt podpory ze západu a nebýt podpory v podobě finančních zdrojů, v podobě zbraní, v podobě vlastně informací k tomu, jakým způsobem vést vlastně ten boj, ten odpor proti ruské agresi. Ukrajina by samozřejmě měla velmi malou šanci se bránit a na tom hodně bude záviset. A myslím si, že tím důležitým cílem, za kterým bychom měli stát, my jako Česká republika, jako země, která se projevila jako jednoznačně jeden z největších podporovatelů Ukrajiny v současnosti, tak bychom měli stát za tím, že Ukrajina by neměla kapitulovat a neměla by přijímat příměří, která ve skutečnosti budou znamenat její prohru s někým, kdo záměrně vyvolal konflikt, jehož cílem je tu Ukrajinu vlastně udržet destabilizovanou a vlastně neustále ji zneužívat jako nárazníkové pásmo svého mocenského vlivu. Děkuji. Paní Sorová, váš odhad? Já taky nevím. A sledu to dost podrobně, můžu samozřejmě tady mluvit o tom, že teď na tom východě to nevypadá moc dobře, podle některých analytiků prostě jako hůř, než jsme dosud doufali, že by to vypadat mohlo, že to Rusko má prostě jako víc sil a víc zbraní, než to vypadalo. Ano, na tom východě to vážně nevypadá dobře. Potom samozřejmě si můžu říkat, že je něco na tom, že Ukrajina, kterou pořádně vyzbrojíme, ještě znovu další dodávky. Možná chystá na léto nějakou ofenzivu, kde se vypne k tomu, že se nebude bránit, ale bude prostě vyhánět. Nakolik tomu věřím, to nechci říkat. Já to vlastně nevím. Každopádně potom si zase vzpomenu na to městečko Černihiv, kde naprosto nepravděpodobně ta obří armáda, ty tuny železa prostě nepronikly dovnitř. A vzpomenu si na to proti nějakým jako mužům s pistolkama, ne dobře, s kalašníkovama, starýma. A vzpomenu si na to, co ti Ukrajinci k tomu říkají, protože oni nás nemůžou porazit. Národ nejde porazit. My víme, co chceme, my víme, za co bojujeme. Oni to dělají, že dostanou nějakou úplně srandovní mzdu, anebo prostě ani nevědí proč. Jo. Takže národ neporazíte. No, já neumím odpovědět. Já jim prostě budu držet palce a budu doufat, že tomu národu budeme co nejvíc a nejdýl a nejsilněji pomáhat prostě zbraněmi, penězi a vším, co jde, aby toho obra porazil. Mm-hmm. Tam byl ještě dotaz, pokud je nějaký stručný krátký, prosím. Dobrý den, já bych se rád zeptal, vy jste totiž uváděl, pane Kratusi, že jakoby k přijímání a pochopení jako informací je potřeba nějaké jako kulturní a vědomostní jako předporozumění. A já bych měl otázku teda na vás oba, a která zní, jak já můžu jako diskutovat s někým, kde například právě z Ruska a to kulturní a jako vědomostní předporozumění má úplně jiné. A vlastně existuje vůbec nějaký způsob, jak já ho můžu jakoby přesvědčit nebo přijat mu svůj názor tak, aby on ho byl schopný přijat? Tak teda to je hrozně složité, protože to jste měl položit před půl hodinou, to je velká škoda. A je to skvělý dotaz, já jsem nebyl schopný přesvědčit ani moji mámu, aby v prezidentských volbách volila někoho jiného třeba. Jo? Takže je pak problém někoho z jiného kulturního okruhu. Jestli máte nějakou minutovou odpověď na to, bez analýzy, pane Kartouzi? Já se budu se za chvíličku odpojit. Jo. No, je to složité. Musíte počítat s tím, že toho člověka nepřesvědčíte, jo? Protože vlastně on je sformován nějakým vlivem, tím dlouhodobým vlivem, žije v nějakém prostředí nějaké sociální reality, která vlastně mu třeba ani neumožňuje, aby jako jednoduše přidal jiný názor, i když třeba podvědomě cítí, že ten názor, který zastává, tak zastává jen kvůli tomu, aby mohl být součástí té sociální reality. Představte si, že žijete mezi lidmi, kteří vlastně zastávají plněný názor, než jste vy. Není to vůbec jednoduché. No, naše potřeba určité konformity je celku přirozená. My se s tím jako nějakým způsobem musíme vyrovnat. Je otázkou toho nejvyššího hrdinství a někdy až bych řekl vysoké míry dobrodružství, kdy se člověk postaví proti velké většině. A současné Rusko je v tomhle ohledu vlastně pro lidi s disentními postoji vysoce nebezpečné. Nesmíte veřejně hlásat
jiné názory o válce na Ukrajině, než které korespondují se současnou kremlskou propagandou, protože můžete jít na 15 let do vězení. Jo? Takže vlastně pro ty lidi je vysoce nebezpečné zastávat nějaký opačný názor, pokud se pohybují v hranicích ruské jurisdikce. Takže nemyslím si, že by jste si mohl klást jako ambici, že toho člověka přesvědčíte, ale zastávajte autenticky své názory a buďte čestní v té diskusi a opírejte se o to, co věříte, že jsou skutečná prokazatelná fakta, a chovejme se i v těchto situacích slušně. Ideální samozřejmě jsou rozhovory face to face, když s tím člověkem můžete hovořit napřímo, protože omezují míru agresivity, která je jinak v digitálních diskusích vysoce přítomná. I tam v těch digitálních diskusích se snažte dodržovat pravidla důstojné a čestné diskuse. Já děkuji a jenom upřesním, že v Rusku se nejedná o válku, ale o speciální operaci, což je možná znakem celé té anabáze. Jestli chcete nějak... Dobře. Takže děkuji moc za vaši účast. Děkuji moc za účast našim hostům, pan Kartous, paní Svobodová, a přijďte někdy zase. Děkuji, paní Svobodová. Děkuji moc. Já jenom, pokud se chcete zúčastnit nějakého programu Zlínského jara, tak dneska večer proběhne ještě debata o energetice, bude zítra pokračovat pro školy a ve čtvrtek na náměstí Míru se odehraje v 8 hodin představení Putin lyžuje, hra o zrození vraha, bude ve vojenském stanu, který tam postavíme během odpoledne, takže vřele doporučuji. Příjemný zbytek dne. Na stranou. Jde se hezky, na stranou.